tady už se ničemu nedá věřit na tom streamu, vole. Počkej, když mi pikujem, vole, proč jsem vám neřekl, že pikujem? A já už dokonce, musím něco piknout. A parkour za pět odběratel. Dneska tady budu dělat parkour. Tak, já si musím rychle podívat, jak se hraje talon. Se hraje hele s tím, že jo, teďka. S Conquerorem a nějak jako strašně hustácký, vole, takovej wannabe, vole, rádoby, vole, vtipnej, pušující build. Ale my máme v plánu něco nového. Něco neokoukaného. Něco zábavného. Vedeme Sudden Impact, Eyeball Collecting. S Revenous Hunter, že jo? Absolute Focus a Gathering Storm. Tak to cítím, ano. Musíš sedět doma, tak aspoň máme party na streamu. Já už jsem měl trochu party včera teda, ale... Dneska asi budu mít další párty, ty vole, když na tím takhle 91 AD. Co a fairway champ? Málně bych měl jenom 90, ale mám Absolute Focus a ten mi dává celý jedno bonus AD uči. A runa je broken prostě. Ta runa je broken. Já nevím, jak se to Ečko dělá, já nevím, jak se to používá. Já se na to budu muset pak nějak podívat. Já myslel, že skákání přes zeď je pasivka, ty vole. A nechápu, proč to nemá jako pasivku, že by... Proč to musíš používat Ečkem, ty vole. Se budu asi hodně nudit na tom midu, když hraju proti něčemu, co má jako i range, co? A? Takový pocit, že se fakt nudím, protože já se na něj nedostanu, ty volání, kdybych se posral. Když teďka bez těch životků. A teďka to tam možná cítím. Klobouk dolů, pokud bys měl chuť, právě jsem vydal svoji první songu. Budu rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. Parkour za pět odběratel! Let's go! Let's go! Yahoo! A další parkour! Tady! Okej! Koukám, že tady jdeme hrát na limity teda. Dobře, buddy, ale já nemám v plánu jít do báze. Proč už rok vyhazují peníze za takovou zbytečnost? Děkuji za gang. A flash si necháme do late game. A jako ten Samsung Galaxy skin, i když je starý, vole, ze sezóny 4, tak je nejhezčí. Na Talona nebo tady tohohle čempa zkrátil. Parkour za pět odběratel! Uhu! To je meta, vole, to je meta, pane! Host vyhazuje vrchního, nová meta! Ne, on nestihl to kvéčko! Ne! Ne, on už stihl třetí stáček! Okej, teď to nebylo zase tak moc damage z té ultimátky, myslím. Jako já to nepoznám, jo, ale teď to vypadalo, že jsem dostal relativně málo. Nebo dal relativně málo. Hello there. Dobrý, máme pátek. Jsem to úplně nepobral teďka, to poškození. Jestli to bylo hodně, nebo málo, nebo... E ti to předuší. Když dám Ečko, tak mi to zruší. Ultimátku, jako vážně. Tohle to se mi nějak nezdá, jako, že by to Ečko rušilo teda. Ečko to fakt ruší, jo. To je docela nakokotné, když to vole rozbíjí ten kit. QR autoatak na full damage R? A co Včko? Včko používáš kitu taky, ne? Před ultimátkou asi ideálně. Jen ten kit je hrozně divnej, toho Talona. Takový hrozně Lidl. To připadá jako takovej Z ze školky.
lalala, pozor. Já už jsem aspoň pochopil, jak mám dávat damage možná. Jako teď mám radost, teď se mi něco povedlo. Akorát teda koupím Prowler sklo na místo toho, ne. Dusk Blade. E-ultinu neruší, tak čím jsem si ji zrušil? Předtím. Dostal si crowd control. Jsem lajknul fotku. No jo, to jsem já, romantik. Ojoj. Farmujeme kele, koukám. Yo, what's up? Tam byl kill! Pojď sem, já nechci parkour! Zpátky, vole! O prdele! To není fair. Hele, pojď sem. Pojď sem, jsem řekl. Au, jsem asi přejenal, co? Ne, nech mě. Nech mě. Ha, ha, ha. Ne, ne. Já jsem se mi skliknul. Ale dobrý, 1000 goldů pro Alistara. Já debil, kdybych utíkal dál, tak už jsem měl ultimátku. Já jsem mohl utíct, podle mě. Já jsem mohl utíct. Ve stealthu jsem měl utíkat, ale tak to nevadí. Dáme 1000 Alistarovi. Jako teď toho damage už je trošku dost. Okay. Shen Easy nic netušit. Shen Easy nic netušit. Oh! Okay. Nemám sice ani asistenci, ale vybej tíno poctivě. Vybej tíno poctivě, kamaráde, vybej. O! Okay. Docela boom, buddy. Docela boom. Docela zmizel. Koukám, že když dám to, tak mám damage do tanku. Tam tu hudlovinku. Ten Prowler sklo. What? Vole! What the fuck? Co to je, ty vole? Může mi to někdo vysvětlit, prosím vás? To se musí bavit teda všichni, koukám. Vypadá to, že všichni mají obrovskou zábavu, jak tady lítá, má jenom všechny one-shotů na nakliknutí. Yikes. No a před tím talonem ono to flashování, víš jak, viď? Ono je to takový vohovně docela. Myslíš, že Freeze má velký vliv na to, jak hrajou 100 Thieves? Nevím, jak moc velký. Nejsem úplně přímo jako kdyby v centru dění toho týmu, to se spíš musíte zeptat jeho, ale on vám vždycky, každý trenér vám řekne, že na to nemá tak moc velký vliv. Akorát Yamato Kanon rád říká, že on má na to hlavní vliv. Ale všichni ostatní trenéři raději dají vždycky kredit hráčům a i kdyby byli přesvědčení, že v tom mají hlavní vliv, tak to nikdy nepřiznají a neřeknou. Bom. Tak jo. A už mám konečně ten kolektor, no, který jsem tak moc chtěl. Jsi rychlej, mega rychlej.
Má vím, no, je to Štěpánka Bubníka taky. A proč máte barona? Proč máte barona? What the fuck? Proč kurva máte barona? Ty vole, kámo, bych měl ten nákup na ten kolektor. NT boys, NT definice zábavy, jo. To je nejhorší, že za tohle si ještě chudáci zaplatili, vole. Za tohle ještě dali 20 000 bodů, abych je tady, vole, naklikával posraným naklikávacím hrdinou, který skáče přes zdi a dává 1000 damage na jeden spell, který se nedá dodžnout. Já už jsem odezdal asi 3500 goldů Alistarovi. Vždycky peníze dostane Bone. Teda, který byl Bone. It's not been easy for me. It has not been easy for me. Aj. No, to je Talon.